Takže vítám vás u dalšího videa a dnes se podíváme na hru Skrulls, nebo Skrull. No a abych řekl pravdu, tuhle hru jsem stáhl na Equestria Daily a vlastně absolutně, ale absolutně nevím, o co tady jde. Jak jste si asi všimli, tak hrajeme za Pinkie Pie, že jo? A vlastně je tady nějaká asi plocha nebo skákačka, nebo já prostě nevím. Žádný informace jsem nějak tak nehledal nebo nečetl, takže někam prostě se budeme snažit doběhnout. Jako zatím fakt nechápu, o co tady jde. Doufejme, že to nebude žádný creepy stav, protože to bych absolutně nečekal a to bych se asi... No, však víte. Takže teď se budeme snažit vyskákat tady takhle krásně nahoru. A uvidíme, kam to povede. Dobře, tak skočíme sem. Dobře, neskočíme tam, tak skočíme sem. Tak. Takže uvidíme, co to bude. Pokud to bude něco zajímavého, tak bychom to mohli točit i nadále, ale protože to není žádná nějaká prostě řekněme oficiální hra, no, mělo to na Equestria Daily hodnocení 9 z 10, což si myslím, že je docela dost a už jde vidět, že i je to tak docela hezky udělaný, abych řekl pravdu, oproti ostatním ponyhrám. Takže budeme se snažit dostat tady přes tu jeskyni, no asi jeskyní. Zatím snad nedělám nic jiného, kromě skákání. Ježíš, kam to vede, tyjo? To není možný, co to je? Hele, Applejack, wow! Ahoj, co nám povíš? Řekni mi něco. Hej! Applejack! Jak? Takže, teď jsem tak nějak zjistil, že Escape, který jsem zmáčkl, to tlačítko vlastně při rozhovoru s Applejack, nebo aspoň jsem si myslel, že s ní budu hovořit, tak vypíná hru, takže Escape, asi mačkat nebudu. Jo, jinak jsem si teď vlastně zapnul znovu hru a zjistil jsem, že jsem se objevil ale absolutně jinde, takže je tady asi náhodný generování světa, nebo bůh ví co. Což mě osobně nevadí, aspoň to bude zajímavější, aspoň to nebude pořád to samý. I když, no nevím. Zatím mi to přijde takový divný a nechápu proč 9 z 10. Tak, takhle půjdeme dolů. Jo, takhle, dobrý, já jsem se už lekl, že je po mně. Ta voda je dobře udělaná. A ta grafika, ta je fakt dobrá, to jo. Se mi líbí. Není to takový kostičkovaný, no je, ale nejde to za stolik poznat. Takže, Pinky, co nám povíš? Já vám nepovím nic. Ne, já nebudu radši parodovat Pinky, přece jenom to mi nepřísluší parodovat. Proč bych ještě k tomu parodoval, když to vůbec jako... Proč bych je parodoval, že jo? Takže... Teď jdeme zase někam... Hele, pochodeň. Teď jdeme zase někam jinam. Tohle jsem taky zvědavý, jestli kam nás to dovede, jestli znova k Applejack, tak to bude nadmíru zajímavé. Tak teď, jak předpokládám, tak tamhle nevyskočím, že jo? Ale vyskočím, dobrý. Tak. Doufám, že za touhle jeskyní bude druhá Applejack, tentokrát vzhůru. Protože já nevím, jak se budí. Zatím to fakt jako pořád nechápu význam této hry. Takže. Hopla.
Dobře, tak skákání je sice cool, ale tamhle strom, jo. Já bych chtěl narazit na Fluttershy. Fakt jako, to by bylo úplně perfektní. Nebo na Angela, nebo na jako takovýho, jo, prostě. Rainbow Dash, nebo něco takovýho, ale ne, prostě Applejack, která spí u stromu, s ní se ani nemůžu pokecat, to prostě... Když Applejack spí, tak Applejack spí, ne? Ale co já to zase povídám. Hele, tady je nějaká šipka. Tak to nám asi značí, že jdeme dobře. Sice nevím kam, ale určitě jdeme dobře. Jinak to není Skrull, ale S-T-R-O-L-L. Strůl, nebo tak nějak. Jinak byste mohli mít. Já vám ho tam dám. Budete mít odkaz na Equestria Daily na tuhle hru. Pokud byste měli zájem, tak si můžete stáhnout. Jinak budu rád, když náhodou narazíte na můj channel, tak budu docela, jako opravdu budu rád, když se zdržíte komentářů typu My Little Pony je pro holčičky, běž se zahrabat. Ne, My Little Pony není pro holčičky. No, dobře. Původně to bylo, ale řekněme, že už to tak není, teda aspoň pro mě. Tak. Jdeme správně, prej teda. Zaskočilý štampinky, jo, tak, bezva. A když se přiznám, tak Pinkie Pie moc nemusím. Ona je taková, no, moc akční na mě. Skoč, ne. Miluju ne. Ježiši. Miluju skákačky, miluju. Je. Pinky, na ty bys mi taky mohla trochu pomoct. Víš co, jenom přece třeba, já nevím. Ty máš taky svý super aktivní akční schopnosti a... No tohle... Teda, ale to se mi líbí, tohle aspoň není žádný creepy stav typu Dreamy Rainbow nebo něco takového, ale... Dobře, jako baví mě to, ale pořád nechápu, o co tady jako jde. Dobře, skáču se tady po nějakých travnatých kostičkách, snažím se vyšplhat nahoru. Pak zase padám dolů. No, dobře, to jsem asi říkat neměl. No, ne. Tak, tohle asi bude na dlouho. Jo, proč by ne? Proč jako... Teď je to pohodový. Tak, já teď udělám střih. A doskáču tam nahoru, protože to bych si vyčerpal celých těch 15 minut. Tak, jsem za chviličku zpátky. Takže jsem nahoře a kam jsem se dostal? Samozřejmě, že do nějaký podělaný jeskyně. Ano, jsem trošičku rozladěný, protože jsem to skákal asi tak 10krát, protože mezi tím jsem 10krát spadnul. Jak jsem říkal, na jakýkoliv parkour jsem totální, ale fakt úplně hardcore expert, takže pokud byste chtěli mě nějak, abych rage quitnul nebo něco takového, tak mi dejte nějaký parkour hry, který rozjedu na netbooku. Ano, natáčím na netbooku. Jinak bych nenatáčel... No, určitě bych natáčel něco lepšího. Jinak plánuju točit Half-Life a tak podobně. Tak, zatím je to celkem... No to si děláte Ježiš, ne. Pinky! Já z toho udělám koláčky. Ne, neudělám. Já jsem nebo nikdy hodnej. Cože? Hej, to je hustý. Já si můžu i sednout, jo. Wow. Lehnout. To je epický. Tak,
Já si myslím, že tohle by na ukázku tyhle ty hry šlo, teda stačilo. A mám dojem, že jediný cíl, který tady je běhat spinky, hledat poníky. Nebo tak něco. Určitě si tu hru zkuste, pokud máte nějaký volný čas, tak si myslím, že... A pokud máte nějaký volný čas a máte samozřejmě rádi poníky, tak si to zkuste. Zas tak špatná hra to není. Tak. Tak se teda mějte a ahoj v příštím videu.